Ahoj domáci, zdraví vás ne a vítám vás u 35. dílu ze série Gothic 2 Noc Havrana. V minulém díle jsme se konečně probojovali sem do tohohle krásného gotického hradu. Typu, že to je gotický styl. Nesuďte mě, nevím, nepoznám to. A zkusím si to tady projít. Ozbrojenec, jak se tu vede, co jim můžeš říct a kdo tady tomu velí? Jak se ti bere? No to ani nepotřebuji vědět, když se válíš tedy uberen. Tak na to se ti moc ptát nemusím. Masíčko pečený. Škoda, že nejde vzít. Maximálně s ním jde zatočit. Tady máme co za budovu? Brutus. What's your task here? My job? Training the lads. I teach them how to get muscles of steel. I also take care of the prisoners. I'm like a damn father to those bastards. But my real art is to get them to talk. And believe me, I have ways to make anyone talk. Sounds awfully nice. But those flea-infested blockheads we've currently locked up don't have much to say anyway. And they won't let me deal with that Gorn. Jo, teď jsem se o tom moc nedozvěděl. Maximálně, že vymlacuješ informace z vězňů. Teda nevím, koho vězníte, ani kde koho vězníte, protože tady asi nikoho. Tady to dál nikam nevede. Jo, v těch klecích by to možná ještě šlo. No, nevadí. Zkusíme se podívat dál, co tady máme. Koukám, ten hrad není až tak rozsáhlej, jak jsem předpokládal. Co je tady? Geralt. Čau vás. Co hlídáš? Tak tady máme ty vězně. A few convicts and the mercenary Gorn. A tough guy, strong as an ox. It took four men to bring him into custody. Jsem myslel, že tam mají zajaté nějaké skřety. No, no one may enter the dungeon. That goes for everyone. For you, for Milton and for everybody else. No vidíte, Miltona ještě potřebuji najít. Where you can go in and out as you please. Remember that. Miltona potřebuji najít. Tam jsem vlastně minulý díl skončil. Podplatit ti asi nepůjde, co? Sakra. Spíš někdy vůbec. Don't you ever sleep? No. Inos himself grants me the strength never to need sleep. Ty brďo, to úplně naráží na to, že bych měl použít svitek spánku a uspat tě. Časem to vyzkouším. A nebo jsem zkusil nějak dostat jinak. Určitě to musí jít i jinak než přes svitek spánku, který už jsem samozřejmě mám vyzkoušený, tuším teďka nevím, 14. 15. díl. Střílím od boku, ale někde tam jsem testoval svitek spánku na jednoho ze strážců, abych mohl ukrást brnění, které jsem později hned vyměnil za, myslím, že novicovo roucho, vykecal. Ale asi tak nějak to bude. Já myslím, že tady nějaká kamenná deska, jsem tak viděl periferně a ono tady je prd. Tady nějaký kosti nebo co to je, nějaký bordel tady mají. Jo, ale truhly. Tak schválně. Jo, ale zamknutý. A hned lámu pak klíče, takže super. Takže, tak. Ale tak to nebylo moc dobře zabezpečeno. Budeť by, až tam jsou dvě smrdlavý ryby a ještě k tomu dva zlaťáčky, tak hoděj se. Škoda, že to se nikdy neotevře. Proč ne? Proč by se to nikdy nemělo otevřít? Tady nic schovaného není. Nevadí, jdeme dál. Tam naproti vidím další budovu. Tam se podívám, když tak později. Tady by taky měla být. Jo, tady máme další domeček. Ej, to vypadá už trošičku magicky. Nahoře mám takový lustr ve tvaru pentagramu, pěticípá hvězda. A někde by tady měl být teoreticky údajně další teleportační kámen do hradu. Tady není, tady taky není, tady truhla. Zamčená. Jaj. Dobra to, už jsem myslel, že to neodemknu. A tam 29 zlaťáčků. No tak proč ne, budeme se hoděj. Každá zlatka dobrá, runový kámen. Tak, teď se podíváme, jestli to je ten teleportační, ale měl by to být on. Tady máme teleport na hrad a teleport k průsmyku do hornického údolí. Jú, už se můžeme teleportovat, to se může hodit, protože potom, když budu chtít proběhnout okolo orků, tak stačí pouze teleportovat. To mi taky jeden divák poradil, děkuji moc.
Tak, co potřebuju dál? Najít Miltona. Hey, mage, nazdar, to byl asi Milton. Hey, look who has returned. Our hero from the barrier. No, to jsem asi já. Nazdar, Miltone. Good to see you, Milton. You here again? Again. After the barrier collapsed, I entered the monastery of the Magicians of Fire. But once it was clear that the paladins wanted to come here, my experience and knowledge of the place proved to be quite useful. Paladinové potřebují magickou podporu. So they decided then and there to entrust me with a holy mission of providing magical support to this expedition. Do you remember Gorn, Diego and Lester? No, to myslím, že z Gotika jedničky a to jsem ještě moc nehrál. Ale řeknu, že se samozřejmě pamatuju. Of course I remember the boys. Well, Gorn and Diego didn't get far. They were picked up by the paladins here in the valley. Lester is vanished though. Lester, myslím, že u toho Xarda se, ne? I've met Lester. Jo, už to říkal. He's with Zardas now. One bit of good news at least. Well, I have nothing pleasant to report. Ty brďo, tady máme na výběr takových blbostí. Jdeme osvobodit Gorna. Let's go and free Gorn. Well, the problem in this matter is that Gorn is a convicted sakra, prisoner. Sakra, co prvé? But if we're lucky, Garand will agree on a deal and we can buy his freedom. Yes, maybe. Keep me in the picture. Jo, tak to máme odkliknutou jednu záložku, nějakou výbavu. Can you give máš, me some nemáš? Equipment? Garand has asked me to go to the mining sites. Where am I supposed to get that? The only thing I can give you is a valuable runestone. Jo, máme runu. Můžem kouzlit. Sice ještě nemám naučený nic, ale to se může změnit. Can you teach me something? I can instruct you in some magic from the second circle of magic, or I can help you to increase your magic power. If you feel ready to increase your power, then I can instruct you. A ten druhý kruh magie. Nový kouzla, schválně, co tam máš za kouzlo, něco zajímavého. Ledový šíp a větrná pěst. Já mám za to, že ta větrná pěst by měla být hodně silný kouzlo. Ale taky asi možná hodně stojí, tak bych se musel podívat na svitek, kolik ubírá. A ledový šíp podle mě bude mít stejné poškození jako ohnivý šíp. Jediným rozdílem je, že dává ledové poškození místo ohnivého. Což se hodí proti nějakým druhům nepřátel. Teď si nespomínám, který, a to je teďka v podstatě nepodstatné. Co já potřebuju je, kde Gorn a Diego jsou. Where are Gorn and Diego now? Kdybych je náhodou našel. Gorn is sitting here in the dungeon because he resisted arrest. They assigned Diego to a troop of scrapers. Ask the paladin Parsival. He assembled the troops. Parsival, jo, to jsem už taky někde viděl to jméno. Nebylo to v té hlavní budově? A co bych se rád nahlásil? Já nechápu, tak mi to kontextu, ale... Paladins came here with the intention of getting the magic orb. Jo. With the dragon attacks and the orcs. I can't imagine the paladins will march out of here with the orb. No, Bayenos. I feel the presence of something dark, something evil growing here. Something that emanates from this valley. We paid a high price for the annihilation of the sleeper. The destruction of the barrier has ruined this place as well. We can all count ourselves lucky if we survive this. A kolik rudy vůbec vytěžili? How much ore have you stored away so far? How much ore? Not one chest. Co dělají? We haven't had contact with the scrapers for some time. Já, vy nemáte kontakt, tak to. It wouldn't amaze me if they were all long dead. We are being attacked by dragons and besieged by orcs. Tam posílili mě, abych to zjistil. This expedition is a complete disaster. Ach jo, ach jo. A co tu máš teda za úkol, krom té magické podpory? Originally I was supposed to assay the magic ore, but we haven't seen much of that so far. Now I'm concentrating on the study of alchemy. Jo, takže od Miltona jsme se dozvěděli skoro nic. Akorát něco ohledně starších postav z Gotika jedničky. Si podívám, a máme od něj úkol záchrana Gorna. Velitel nechal Gorna zavřít. Jo. A měli bychom ho o tom tady dostat. To by bylo sice hezké o tom tady dostat, ale to bych se s ním musel promluvit. Což by nebyl až takový problém. To ještě zkusím promluvit si s tím velitelem v rychlosti. A pokud tady bude někde paladin Percival, tak s ním si ještě popovídat ohledně... Milton nám to povídal. Musím najít prostě Percival a zkusím se s ním promluvit. Ah, tady je.
jaké skupině se přidal Diego? Which group of scrapers did Diego go with? This convict, Diego? He's with Paladin Silvestro's group. Tak to jsi mi toho řekl. A kde těží Silvestr, to nevíš, veď? What can you tell me about the scrapers? I assembled the three groups. Marcos, Fajeth, and Silvestro are the paladins who each lead a group. Marcos's group set out in the direction of an old mine, led by an old digger named Grimes. The other two groups set out together. Jürgen, one of our scouts, has reported that they set up camp near a large tower. Jo, mapu sice mám, kde jsou, ale z toho, jak mi to popisuješ, absolutně netuším, kde co je. A jak se těm kdo dostat? Do you know how to get to the mining sites? There's no safe way into that valley. But it seems to make sense to me not to take the direct route. Keep away from the orcs and the woods. And may Innos protect you. To, že jsem mage, neznamená, že mě bude Innos ochraňovat, jako jo. Na to bacha, kamaráde. Nic, ještě se pokusím promluvit s tím velitelem ohledně toho Gorna. I want you to let Gorn go. I can't let him go. He has committed many crimes and they must be zločiny, co proved? Can I pay his penalty? That might be a possibility, but certainly not a cheap one. I want 1,000 gold pieces for Gorn. That's a lot of gold. Gorn also has much to answer for. Bring me the gold and I'll set Gorn free. No, tak to potřebuju nějakou alternativu, protože 1000 goldů není až tak úplně jednoduché schrastit. Já sice momentálně u sebe 1200 a nějaký drobný. Ale to určitě za člověka, o kterém vůbec nevím nic, jestli mi vůbec je schopný nějak pomoct, nebudu utrácet. Tak, to bychom měli tady takový ty hlavní rozhovory tady v hradu. Koukám, jak dlouho natáčím, ještě bychom mohli někam projít. Někam, pardon, někam dál. Já se mrknu na mapu, kam bychom se mohli vydat. Tam máme ty dvě skupiny, o kterých mluvil, že šli společně, tak tam bych se možná i podíval okolo lesu, to tam nějak proběhnout. Tam to není ale vymlácený, takže dobrý, jo. A nebo to zkusit, já to zkusím ten severní, podívat se, mohl bych to vzít okolo vody, tam by mohly být jenom nějaký potvory typu číhavci, se kterými bych neměl až takový problémy. A já jsem si měl ještě vidět udělat nějaký telektvary na manu, co? Jaj, elektvary nemanu. Mám tu nějaký kytky. Elektvary žádný, ale mám tu nějaký lahvičky vůbec. Tři lahvičky. Aha, hezký. Já to teďka tady možná střihnu a dodělám jenom nějaký elektvary. A můžeme se konečně vydat na cestu k dolům. Já jsem si tady udělal nějaký právě ty, udělal jsem si nějaký telektvary, moc sice ne, jenom 4, ale snad to bude stačit. Zároveň jsem i to tady prozkoumal, tam je ty kasárny nebo ty ubikace, co jsou tady po té straně. Našel jsem tam i nějaký kůže, nějaký lektvary a takovýhle ty ptákoviny. Koukám, tamhle už nějaký skřet, tak já si to pro jistotu uložím. A budu potřebovat někam utíkat, ještě nevím přesně kterým směrem. No, chtěl jsem jít na sever, ale můžu zkusit jít i na jih. Přece můžu to tam vymlátit, podívám se tam schválně, jak to tam vypadá vůbec. Tak, prozkoumáme terén. Jaj, zaseknu, dobrý, už to běží. Tak, máme jeden skřet. Vidím druhýho. Nějaký psy. Já předpokládám, že mě budou nahánět dlouho. Dlouho mě budou nahánět. Myslím, že ještě někde ten lektvar rychlosti bych měl mít. Já se zkusím okolo nich takhle nějak prokličkovat. No, už mě viděli. Měli by mě ale přestat pronásledovat, jakmile přijdu sem. No, tak to funguje, super. Dobře. Já se bojím, že když vyběhnu, tak mě budou pronásledovat stále, dokud nenarazím nějakou příšeru. No, příšeru, někam, tak a to zkusím tak proběhnout ze zvědavosti. Oni by mě samozřejmě dohnat neměli, protože běžejí stejně jak já. A tam vidím nějakýho horšího. Jau! Hezký, takže ty mě dohnali. Aspoň je vidět, k čemu přesně jsem si dělal lektvar rychlosti. Krása, že jo?
Jsem to nečekal, že mě tak rychle doženou. A prostě tady vytahujou meče. No to bylo asi tamhle. Já se teda potřebuju dostat k nějakému tomu dolu, co je teďka vidět na mapě. A mám takové tušení, nebo tušení, že by to mohlo jít, že jsme mohli využít náš teleportační kámen, naši teleportační runu. A bylo by to do průsmyku hornického údolí. Teď ale nejsem si jistý, jestli to je do toho nového světa nebo toho starého. Tak to jsem teda zvědavý. Ha, někam mě to teleportovává. A jsem tady. Dobrý. Takže to bychom měli využít, to bychom měli už teleportační kameny vyzkoušený, nebo teleportační runy, jak přesně fungují. Nebo ještě trochu many. A ohnivé bylíky, jak jsem to tu mohl nechat? To jsem tady vlastně sbíral v noci, že jo? To bude tím. No nic, a jsme vlastně na začátku, tady je ten starý důl, využívaný pro tu těžbu toho, tý magický rudy už se ale nevyužívá, ten důl. Takže jsme s tím mohli projít. A já to tady v rychlosti takhle proběhnu, tady by žádný potvory už být teoreticky neměli, jenom tam nějaký drčí chňapavec, co jsem ho nezabil. Protože to jsou potvory, se kterými asi nechci moc zahrávat, oni určitě budou těžký, tamhle je, ve vzadu, je tam, jo je tam, hejbe se. Je to možná neuvidíte, protože já nahrávám na takovou blbou kvalitu, že se mi to některé detaily nechtějí zobrazovat, nevím proč. Ale když teďka poběžíme dál po cestě, tak potkáme tam toho týpka, kterýmu jsme slíbili, že vlastně vyřídíme něco jeho bratrovi, mám za to. Takové tušení, s tím jsme asi nepromluvili, to je úplně jedno, to můžeme vynechat. A dál by cesta měla pokračovat k tomu dolu, kde by měli teoreticky těžit horníci. Já koukám, tady ten týpek není, někde stál někde tady poblíž. Asi zmizel, on nám asi zadal opravdu jenom ten úkol. A my vidíme nějaký toho chňapavce. Takže cesta nebezpečná začíná už teď. Asi to prostě tu zase uložím, abych nemusel to celé běžet od znova, to by se mi fakt nechtělo. Tak šup, ulož se. Jsem neklik dvakrát na Enter. A že bych to zkusil takhle nějak okolo prokličkovat, já si vezmu jenom do ruky ohnivou kouli, abych věděl, kde co se potvorům mám. No, tak když tam není chňapavec, tak tam je dračí chňapavec, jo. Tak to si teda pomůžu. Mám se vyhnout cestě, takže že bych to vzal pro jistotu. Tentokrát po vodě. No, zkusíme to tady tak nějak přeplavat. Na druhou stranu se mi až tak úplně nechce. Že tam jsou zase skřeti, což mi moc nepomůže oproti chňapavcům. A kdybych to tady tak nějak proplaval. Jaj. No fakt, mě se tam nechce vůbec. Normálně se mi na ten kraj nechce. A tady je něco. Krom té mlhy, strašné mlhy. Vidím úplný kulový? Ven z vody, nevidím. Dobrý, skřetě se mě zatím nevšimli, asi mě necítili. Tamhle vzadu vidím nějaký gobliny. Tady na zemi koukám. Hej, polní škůdci, to by nemusel být až takový problém. Co tady? Lektvár, hezký, to se hodí. Rychle ruky, nějaký kouzlo, ať vidíme, co tady na nás čeká. Koukám samý chňapavec. Tekoucí voda. Kudy se máme vydat, tak aby jsme to tam prokličkovali? Kudy, baboráť, po cestě. A nebo furt stále proti proudu řeky. No. Raději si vezmu za protivníka černý goblin, tak ty už jsem sice vyřídil, ale jak je známo, tak goblini jsou rychlí potvory, který nás dokážou záhodně překvapit, hlavně jsou ve skupinkách, což je pro mě úplně hrozný. Číhavec, 1, 2, dobrý, kouzla vystřelený, 120 zkušeností. Je úplně úžasný, jediný problém je, že mi to baští hodně many. Já si potřebuji vzít nějakou tu esenci many. Tak, první lektvar dole. A nic z číhavce se bohužel vzít nedá. Koukám tady nějaké stavení. Tak co tu máme? Tady koukám, že nic.
Ej, tamhle je číhavec. Už jsem myslel, že tu nic nebude. A druhej. Ty brďo, tak to ne. Dva číhavce, jo. Dva číhavce nechci, já se to třeba uložit zase znova. Jsem trapný s tím ukládáním, já vím, ale nechci tu umírat a nechci to zbytečně dělat znova. Tak, akra vystřelíme. A tady ten číhavec se nás nevšim. Paráda. Takže znova. Pačím tam pod pětkou. Rychle vyřídím. To chtěl nějaký... Hej, někdo s kým si může popovídat. Zase se z nich nic sebrat nedá. Tamhle vidím další potvoráky. Takže rychle vyplníme manu. To je na to, jak jsem to dlouho dělal. Ta sbíral suroviny, tak je to hned pryč. A tady? Doufám, že mě nenapadnou. Hej, super, bylinky! A slyším někde gobliny. A koukám, že tam si se mnou chce asi popovídat. No problem. Really? Another lost little lamb, huh? Vovečka? First I took you for one of those umíš mluvit? To a haunting area. I can see you're probably not one of them. You look much too harmless. Vypadáš jako lovec. You look like a hunter who doesn't know what to do with his time. Yep, you got a point there. Nula pro tebe. Ne, jedna nula pro tebe. I can't get back across the pass. So I'm just staying here doing what I do best. I'm sorry though for my pal Engram. Come close to my fire and warm yourself up. Vohni se a vohřej se. To je slovník, panečku. You seem to be doing all right though. Oh well, guess I can't complain. Spite of those blasted orcs, the area is by the river the least. Looks like they don't dare go near the water. Just a coincidence, maybe. Jakože by se báli se umýt ve vodě, nebo že to je pro ně příliš studené? Are you a former prisoner of the barrier? To víš, orkové, no. Jsou špirají prasata. I actually meant to strike it rich out here. Someone from around here told me that these are the best hunting grounds there are. Rich pickings, if you know what I mean. The only thing that's to be had here since those orcs have shown up is a punch in the face, if you venture out too far. And I let those idiots put a flea in my ear. I know those jokers. Tak to jsme toho moc hezkýho neřek. Jo, my jsme ještě neskončili. Why are you sorry for Engram? Because he simply followed me without asking any questions. And now we gotten ourselves into this mess. Greed doesn't pay after all. A co tu lovíš vůbec, krom těch číhavců? Just take a stroll along the river and you'll know what I'm hunting here. Lurkers, of course. No, to že číhavce lovíš, hezky. But they taste all the better for it. Once in a while, I stumble across a scavenger too. I don't turn up my nose at those either. Naučíš mě něco o lovu? Mě se zajímalo nějaký trofeje nebo takhle, už konečně nějaký nový. All right, but it'll cost you. What do you want for it? Would you happen to have anything to eat other than lurker meat? Maybe a hunk of cheese? Yeah, a hunk of cheese. I could die for a hunk. I'll see what I can do. Tady má, že by nás naučil něco za kus sýra? Here's your cheese. Will you teach me now? Really, you got some? Oh man, it's been ages since I ate something like that. Thank you. So now, what about a lesson? Oh yeah, yeah, sure. Co mě naučíš vůbec? What can you teach me? Why do you want to know? Nový kraviny! Roh stíhlinové šelmy! To se určitě bude hodit, až nějakou budu moc vůbec ulovit. Výjmutí drápu, to bude možná lepší než vyříznutí srdce, protože co bych měl vyřezávat srdce? Dám výjmutí drápu, to by mohlo být zajímavý. Ty tři vědomostní body bude možná akorát, že jo? No a kolik mi zbylo vědomostních bodů? Rovná nula! Hurá! A co ty, promluvíš nebo nepromluvíš? Jak se vede? Mluví, takže co? Já myslel, že říkal, že nemluví. No jo, pozitivní myšlení. Tak můžeš odsi odejít, když si ti to nelíbí, že jo? Yeah, sure. No problem at all. First I'll carve my way through the hordes of orcs.
say hello to all the other monsters that are all over the place, and then I just stroll right across the pass. Pane vtipálek. That would be quite a trick. I got in here too. Are you trying to tell me you just came across the pass? Yep. More or less, yes. Then you got lucky. As long as things are so messed up around here, I'm not going to budge. Fine. Tak si tu zůstaň. Ty si tu zůstaň a pozbírám nějaký schopný lektvary, koukám, tyjo, parta goblinů. Já už na mě utečej. Snaží se to tady praskákat? Chudáci. Doufám, že to nemějí obejít. Doufám, že nemají takovou inteligenci. No nic, já si to uložím. Podívám se do truhly, kdyby náhodou mě chtěli napadnout, tak ať si to můžu načíst. Pak v rychlosti ještě zkusím skočit do toho dolů. Ale já nevím, natáčím už docela dost dlouho. Jaj, zamčená truhla. Jaj, jak to bylo? Takhle, dobrý. Ty brďo, 170 zlaťáků. Primitivní sekera. Já nevím, proč po mně chtěl Sejra, když ho má tady v zamčený truhle. Nepochopíš. No nic, a co je v té druhé truhle? Moc daleko, není daleko, je akorát zase zamčená. Jaj! Goblini se proskákali! A on se tu nějak bugnul hezky, jak tak poslouchám. Poslouchejte. Chudinko. No nic. A ty goblini jsou fakt nějaký švihlí. Asi nový taneček. Nevadí, jdeme se teda podívat dál. Co by tu mělo být? Tímto směrem by měl být ten... tuším ten důl, je to tak? Hele, přímo tím směrem, hezký. Tam už vidím právě nějakou... Totiž hlídkovou věž, nebo co to je? Co to má býti? Zkusím vyřídit číhavce na takovouhle vzdálenost. Koukám, že mi to jde celkem krásně. Co jsem to vzal vůbec za lektvár? Ne, jsem vzal asi extract money. Zkusím tam nějak proplavat v rychlosti. No, se spíš probrodit, koukám. Myslím, že bude plavat, ono ne. Jaj, už jí... Moucha! Otvora jedna. To chce nějaký kritický úder, pojď. Dělej. Ona mi furt zdrhá. Tak. Ještě si stupím meč o skálu. Co máme tady? To je další nějaký stavení a já vůbec netuším k čemu. Já tam něco stojí nebo to je v kůl nějaký zemi. Ty jo, vidím tam nějaký banner těch orků. V zemi tam zapíchlí s tím červeným. To nevypadá vůbec dobře. Tak, z těch krvavých muk stále nemůžu nic vyjmout. A z toho čívávce konečně můžu vzít drápy. Paráda, to se mi líbí. Tak, to se mi líbí. Mana doplněná, já si jenom vezmu nějaký to na životy. Takže hmyzí maso, předpokládám, že by mohlo být dostačující pokrm. A já si tady ještě chci konečně v tomhle dílu už doběhnout nějakým tomu dolů. Aby to díl vůbec byl o něčem. Další číhavec, to je hrozný. Hej, není nic jiného, než se mi potvrdí. A tak zase na druhou stranu, aspoň... Ty vole. Tak nic. Schválně si skřeti plavou. Ne. To co to je? Co to je? Oni jdou do vody? Oni jdou do vody? Ne! Ne, jděte do háje! Já jim uplavu! Tak, rychle jde uplavat. Není to nějaká kamera zpět? Už jsem se na to možná jednou ptal. Pryč, proběhneme. Snad si mě nevšimnou. No, ti skřeti. Skřeti si mě všimli, ale myslím tím číhavce. Či mě nechají bejt? Tady už vidím konečně, že by ten důl... Skřeti mě, nenaháněj. Tady už vidím nějakýho paladina, ten by mi možná mohl pomoct. S těma skřetama, kdyby náhodou něco, krvá moucha. Nazdar, rytíři. Rytíř kulatého stolu. Ty skřetě se asi tam utopili. To nebudu ani zjišťovat.
To vám nepovím, co se s nima stalo, ale já už jsem konečně dorazil do toho ztraceného dolu. Co je? Myslím, že na mě vytahuješ meč. Potřebuji si někým pokecat. A máme vidím i svatyní Inesova. Dá se pokecat s tímhle aspoň? Nebo to je další rytíř jenom. Další rytíř. Tak možná bude vevnitř. Vevnitř někdo bude čekat. Nahoru se nevyšplhám, tam nikdo není. Tak. A kam teď? Baborač. Tady zvidíme nějaký kopáče. Se s nimi zkusíme popovídat. Schválně. Trestanec. Grimes. Grimes, to je ten jeden z těch vůdců, že jo? So, it looks like we both know how to stay alive. And as you can see, I've stuck with prospecting. Hezký, hezký. Kolik rudy jste vůbec vytížili? How much ore have you already mined? A few chests. But there's nothing of that left here. Paladin Marcos decided to take the ore to the castle, because we were constantly being attacked by orcs. Jo, to je hezký. Kudy Marcus se vydal? Protože já jsem ho po cestě neviděl. Instead, he wanted to cross the river where it was frozen. He wanted to cut around and approach the castle from the west. Ze západu. Jo, a tam, kde je to zmrzlý. Dobrý, to se mi ty informace budou hodit. Škoda, že jsem mi to nezapsal do zápisníku, protože já si to zase zapomenu. Musím se to někam poznamenat. Nechceš opustit údolí? Don't you want to leave the valley? No, I'll keep mining ore. I'm not gonna let a few orcs stop me. I've been through a lot more than that. Back then, when we were digging in the old mine, and suddenly the water broke through, but those are old stories. A jak to jinak jde, krom těch skřetů? This rock is damn stubborn, almost like it was trying to prevent us from taking the ore. Tam se musel napít už konečně. Tak. No, takže od něho jsme se akorát dozvěděli, že Markus odešel s vytěženou rudou někam pryč přes zamrzlou řeku. Slyším vytažený meč? Slyším vytažený meč? To mi ani nedělej. A slyším, jak se někdo něco mlátí. Doufám, že se tam nezabijou. Lektvár a nějaký svitek s lepkou. To se hned podívám, co to je. Jen co vypáčím tuhle truhlu. No, tak to se mi zrovna moc nedaří. Jaj! A já jsem bez paklíčů. Ne! To si děláš srandu! Nevidím tu nikde paklíče. Super, takže jsme bez paklíčů a máme tady zamčenou truhlu. Nevadí, necháme ji tam, dejme tomu, že v tom nebylo nic důležitého. Ani mi nepište, co tam je důležitýho, protože já bych byl pak jenom naštvaný. Co to je? Vytahuje meč? Sakra. Nějaký chňapavec tady. Jaj, doufám, že tě nezabijou. Ne, nezabijte ho. Ty vole, ne. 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 Ne, nezabijte mi ho. Já ji vůbec neobírám. Ty vole, rytíře nechci zabíjet. Sakra, on si snad nevšiml, že jsem na ní vypálil. Dobrý, ani se toho nevšiml. Ne, ne, umřeš. No tak neumřeš. Proč lezeš na kameny? Jo, parkour. Už tomu rozumím. Ty brďo, takových drápů. Tak děkuju, že mi to tady zabíjíš. Já si z nich aspoň vezmu drápy, když už ne ty zkušenosti. So much for you, filthy beast. Než mohlo by to být nějaký quest, že bych si vzal quest zabít chňapavce v zdejším okolí a potom by mi je rytíř vymlátil. To by bylo úplně úžasné. Zkušenosti, drápy a splněný quest. Nicméně i tak máme tady vlčí kůži a vlční pohanku, to se bude hodit na lektvárky. Spoustu drápů jsme sebrali. Já vidím dalšího nějakého chňapavce, co tam číhá. Takže to by bylo asi možná všechno, co tady takhle udělám. Jenom si doplním v rychlosti manu něčím rychlým. Říkám rychlým a nemůžu nic najít pořádně. Žádnou rostlinu, ohnivé bílý. Vezmu si to ohnivé bílý. Zkusím ho nalákat ohnivou koulí. Nebo ho zabít ohnivou koulí. A ho tím dokonce zabiju. Takže paráda. A je taky za to 120 zkušeností. Vezmeme drápy a pro dneš bych se tímto činem s vámi rozloučil. V příštích díle bychom se když tak podívali. Pokusili bychom se probít do dalších dvou dolů, co jsou na jihu. A já tak koukám, že tady okolo nás to zamrzlé údolí přes řeku, takže tudy se pravděpodobně vydal Markus, takže snad i najdeme Markuse a tím splníme quest
nebo spíš se dozvíme část questu, kdy potřebujeme získat informaci, kolik rudy bylo vytěženo. No nic, tak u příštích dílů už se zase těším, nevím, kdy budu natáčet, snad doufám, že hodně brzo. Ahoj!